Ahoj přátelé, vítá vás Boss Duo. Dnes jsme spojili dvě naše hobby, to znamená cyklistika a duchařiny. Byli jsme v Rajhradicích na klášteru. V pozadí vidíte klášter. Kusili jsme komunikaci, Tereska byla vevnitř, tam teda u oltáře nebylo nic. Akorát bylo zvláštní, že prošel kolem mních, tom habitu černým, tak to probliklo jednou, kalvojka. Přitom tady ti lidi nemají u sebe telefony, jo. Takže asi možná to šlo s ním, nebo to bylo v něm, ale to je jedno. Důležité je, komunikovali jsme venku, vlastně na té zahradě, a ozval se muž s jménem Zbyněk. Zbyněk. Byl takový trošku takový asi takový podražený, ale pak, když jsme komunikovali dál, tak ochotně odpovídal. Do toho skočila i nějaká paní. Hlas nějaké entity, nějaké paní. No a bylo tam nějaký bliknutí na K2, jenom jednou, nepatrně, jo, jakože jenom dozvená, ale bylo palvě ochotné komunikovat, jo, takže máme záznam, máme krátký video, moc tam teda z toho uznávám, není poznat, ale podívejte se na něho a třeba tam něco uvidíte nebo uslyšíte. No, já ten záznam zatím ještě nemám žádný program, kde bych to mohl vyčistit a udělat to jakože video. Jo, právě chystáme se do Prahy, máme tam stres i s kolegama z Drag Teamu. Jo, takže určitě myslím si, že třeba vám něco poradí nebo takhle. Takže nějaký program udělám už, protože chápu, že asi chcete vědět, jak vlastně je slyšet ten hlas přímo z toho PSK. Jo, takže dneska jsme docela uspěli, jsme spokojení. Teďka stáváme pivku a kopču a pomalu půjdeme zpátky. Cestou ještě jsem si všiml, že tam taky něco je. Nějaká kaplička nebo nějaký kostelí, tak zkusíme to ještě tam. A pokud ano, tak ty videa spojím k sobě, a aby to bylo všechno v jednom videu. Takový tak pěkný den a zase někdy. Třeba i na kole. Čau. Jsme v Rajhradě, na zámku, pardon, u kláštera. Máme tu komunikaci. Jsi tam ještě? Může, když tak nám přijít, prosím vás, když tak ta žena třeba nám zablíkat, pan Zbyněk to zvládl, aspoň jednou třeba. Teď tykrát byste se přiblížit a zablíkat nám, prosím, aspoň jednou. Ano, děkujeme. Můžete prosím vás ještě trošku, ono to není moc vidět, můžete ještě aspoň jednou zopakovat, prosím. Třeba do žlutá, šlo by to, já vím, že už to už asi na vás moc. Pokud vás vysiluje hlas, můžete klidně zablíkat nám, jo? Přiblížením. To vám nějak neublíží, nemusíte se bát. My bychom nedělali nic, co by vás obtěžovalo nebo co by vám ublížovalo. Jsme tu s úctou a máme k vám respekt a chceme vás jenom pozdravit a připojně se jenom zeptat na pár otázek, kterou jsme udělali. Bylo nám odpovězeno, za což moc děkujeme. Akorát jsem tady ještě ohlásila jedna žena. Může ta žena s námi komunikovat nebo říct aspoň pár vět, nebo říct aspoň ano, nebo ne. Jinak děkujeme za spolupráci, jste hodný. Vidět. Já na to slunko
přátelé, Karvojka blíkala, jo, ale je to špatný věc, protože svítí slunko, jo, takže nevím, jestli na tom videu to bude vidět. Tak jo, můžete nám ještě tak říct, už nechceme obtěžovat, pokud s náma už nechcete nebo nemáte sílu debatovat, můžete nám třeba říct aspoň ahoj na rozloučení. Buď zablíkat nebo říct ahoj do té krabičky, co má Tereska u ucha, jo? To nám stačí a už vás nebudeme obtěžovat. Víme, že to vysiluje. Jsem tam slyšela, ale šlo to strašně blbě a špatně rozeznat. Ale jestli ano, tak jsem to tam slyšela určitě víckrát, protože asi viděli, že jsem jim nerozuměla. Mm-hmm. Tak je možná dost možný, že se snažili to zopakovat. Ale i tak to bylo stejně hodně slabě slyšet. Hodně slabě slyšet. Tak jo, my vám děkujeme, jste moc šikovný, může nám prosím vás ještě naposledy, aspoň do zelená, aspoň naposledy bliknout ty na ten přístroj, aspoň jednou. Teďka mám tam prst, takže to uvidíme. Aspoň jednou do toho tak zeleného. Jsem slyšela, že tam... Tak prozatím končíme.